A to je ta obrana demokracie. Protože my vlastně mluvíme pořád o tom, že budou volby. A ty volby budou a je to důležité, protože očekáváme, že ty volby přinesou nějakou změnu. To znamená, že to, že má smysl volby organizovat a že ty volby něco přinesou. A já myslím, že teď to snad ještě platí, jo? Že o těch říjnových volbách to snad platí u nás. Ale podívejme se, co se děje. Tady jsou prostě jasný pokusy ty volby ovlivnit. Ne ovlivnit naprosto jasnou kampaní, kde ty strany prostě po sobě jdou a tak to má být, ale prostě eliminovat předem určitý kandidáty. Jo? To, co se děje v Evropě, je znepokojivý. Ve Francii vyloučili Le Penovou, v Německu se tohle chystají udělat s AfD, v Rumunsku zlikvidovali kandidáta, který měl vyhrát prezidentské volby. No a tady máme samozřejmě soudní řízení proti SPD a jejím předsedovi. Máme tady prostě zase zákon, který má umožnit zakázat komunismus. Máme tady podivné bojůvky, který útočí na ty kandidáty, který se nehodí, to je ten Oganesianův gang. Máme tady pseudostrany, který se snaží rozbít, zpochybnit to, že SPD a Stačilo jsou strany. A to je hrozně důležitý. Ochránit tu demokracii. Protože ono je naprosto reálný, že pak už žádná demokracie nebude za ty 4 roky. Když prostě tyhle ty lidi, Fiala, Rakušan a ty jejich gangy budou u moci, tak oni už se můžou postarat o to, aby za 4 roky už žádné volby nebyly, nebo byly takový, že tam skutečně budou jenom velmi dobře prověřený kandidáti. No a my ve spolku Svatopluk aspoň se snažíme přispět k tomu, tam reagujeme zase na něco jiného, že i ty současné volby, letošní volby, najednou chce někdo nějakým způsobem ořezat. A to je prezident. Prezident Pavel, který tak nějak rozšafně rozumuje, že si nechá udělat analýzu, koho má jmenovat premiérem po těch volbách. Na to žádnou analýzu nepotřebuje, na to stačí, když se koukne do ústavy a podívá se, co udělali všichni prezidenti předtím. Ty prezidenti naši byli poměrně silní a vždycky šli až jako řekněme na ty mantinely a někdy možná i trochu za ně, ale nikdy se nestalo, že by nejmenovali vítěze voleb, že by ho nepověřili sestavením vlády. A on tady rozšafně rozumuje, že by to nemusel udělat. No, to samý ministři říká, tenhle ministr musí mít takový názory na to, jako mám já sám. Jo, tenhle ten naťák. Jo. Bývalý komunistický rozvědčík, který se stal naťák, tak říká, musí být takový naťák jako já, jinak nemůže být ministr. No a my na tohle reagujeme. V sobotu před volbama, 27. září v Praze ve 2 hodiny se sejdeme na Malostranském náměstí a půjdeme na Hradčanský náměstí a na Hradčanském náměstí budeme mít tribunu, z té se budeme dívat na hrad a z té tribuny vyzveme prezidenta, aby respektoval výsledky voleb. To je velká akce spolku Svatopluk, jsou tu nějaký plakátky, doufám, že vás tam uvidím.